Tak přátelé, tady jsem vám připravil nádherný spaní v kempingu před Smarou. Je to tady moc pěkný, tady se vám asi bude líbit. Tak ahoj, zdravíme vás zase tady po delší době s Jardou. Máme dneska krásný, skoro letní počasí, jak mě Jarda vytáhnul na motorku, abych se prý taky projel, co jiného dělat 1. prosince, že jo. Tak jak jste si už možná zvykli, tak my vždycky s Jardou čas od času uděláme nějaký zhodnocení, jak MTčko 800 MT Touring, stále furt to samý, který on má, jezdí. A dneska přetočil kolik přesně? 86 padlo. 86 000 kilometrů. Tak já myslím, že to zase stojí za to si to zhodnotit. Tak tady je vidět, co už Jarda splnil, co si dal za předsevzetí. A zároveň určitě stojí za to říct, co si najel vlastně letos, kolik, kde a jak. No tak v očích některých se prej flákám, ale já myslím, že nemám za co se stydět, protože jsem končil loňský rok, nebo vlastně začínal jsem letos v březnu s 38 000 na tachometru, teďka je tam 86, takže si to spočítejte do této chvíle najetých 48 000 kilometrů. Třeba ještě stihnu do konce roku tu 50. Mě celkem baví vždycky se Jardy zeptat, kde on byl, kam jel a porovnávat to třeba se mnou, kde jsem třeba byl já na té motorce. Jak jsme si už v létě o tom bavili, jsem toho opravdu jako moc nenajezdil kvůli mým extempore na 4kolce. Ale o to víc si užívám potom Jardu, který mi vždycky řekne, kde je a pošle nějakou hezkou fotku a nějaký video. Že já blbec na tom odpočívadle nezůstal. Ty kráso. No tak já musím především zmínit, že ten letošní rok pro mě začal úplně úžasně. Sice se to nevztahuje k touringu, ale jak možná víte, v únoru jsem si užil Sporta, to znamená litý kola, celý 3 neděle v Dominikánské republice. Tam to vlastně všechno začalo a potom jsem přeskočil na svého v uvozovkách touringa, no a už jsem ho začal nejdřív tady v České republice trápit a potom to začalo tou velkou cestou po Turecku. Tohle to je skládka na dominikánský způsob. Takže tohle, přátelé, tohle nevidíte ani v Africe. To je prostě něco neskutečného. A hlavně teda hodně smutného.
Turecko bylo jako vždy úžasný, užil jsem si ho maximálně, byl jsem na té cestě přes měsíc, dojel jsem až na samý východ, střihl jsem si i 3 dny v Gruzii, přineslo mi to 10 000, to je přesně to, co jsem potřeboval. No a záhy na to jsem vyrazil s manželkou v červenci do Skandinávie a tam jsme udělali 2 státy, Švédsko, Finsko a opět jsem to zase chtěl zarovnat, takže jsem se vrátil z Skandinávie a bylo tam 70. No a samozřejmě úžasná chvíle pro mě byl sraz CF Moto, nebo příznivců a majitelů motocyklů CF Moto v Rožnově pod Radhoštěm, kde jsem slavil 75 000 kilometrů. No a potom někdy začátkem října jsem vyrazil na opravdu zatím nejdelší cestu a to bylo Maroko, západní Sahara. Prostého důvodu. Já totiž hrozně rád cestuju, to asi víte. Tak cestou na africký kontinent jsem si dopřál státy jako Lichtenštejnsko, Švýcarsko, potom jsem si projel Andoru, Pyreneje samozřejmě, no a pak už to bylo Maroko, západní Sahara, na zpáteční cestě dokonce Monako. To jsme si stříleli takový pěkný zeměpisný okýnko a myslím si, že stojí za to si teď hlavně říct, jak to v té Africe opravdu jezdí. Tak přiznám se, že jsem trochu váhal, nebo měl jsem obavy, protože přece jenom s předsériovým kusem, který prochází jenom základním servisem, vyrazit do Maroka, je to Afrika, ale budu říkat do Maroka a na západní Saharu, ve chvíli, kdy ten motocykl má 75 000, je přece jenom trochu odvaha. Obával jsem se toho, ale všechno to dopadlo na výbornou. Motocyklu jsem dopřál africký pisty, to znamená i písek byly různý řečiště, no konec konců možná uvidíte něco na fotkách a na videích. Franco had service. You remember me? Tak tohle to je pro Jirku Císaře, takový setkání s panem Acerbisem. Sesti opportunity in 30 years ago. Yes, yes. Povazka Bristilica. Tak tohle všechno se dá zažít na západní Sahaře. Opět teda se mi podařilo letos si splnit další sen, to znamená Afrika měla přinést 10 000 kilometrů, což se zdařilo a vlastně já touhletou cestou jsem si zarámoval svoje cestování s CF Motem s 800, protože tak jako jsem v tom květnu, červnu přejel od Araratu po Cabo da Roca, tak teďka od Skandinávie až po obratník Raka, čili z polárního kruhu po obratník Raka.
No hlavně jsem si splnil to, že jsem tentokrát prověřil touringa v těch nejtěžších podmínkách, protože opravdu písek, bahno, kamení, to všechno jsem si projel. Hlavně ta západní Sahara, starý vojenský stezky, španělský silnice, bylo to úžasný. Já bych to každému doporučil. A fakt to stojí za to a s 800 MTčko, přestože jsem věděl, že budu spokojený, tak to byl neskutečný zážitek. Cestování je jedna věc. To, že Jarda blázen a jezdí ve šroubáku, to už taky všichni víte. S ním mě hrozně baví. Ale my jsme se samozřejmě xkrát říkali, co ho může potkat přeci jen předsérový kus. Samozřejmě všichni se ptáte, co se za těch 80, teď už 6 000 kilometrů pokazilo, upadlo, rozpadlo. No ono to zaplať pánbůh moc není a v podstatě vlastně nic není. Kromě běžného servisu, který je prostě nutný, který se nedělá pravidelně v těch 15 000, ale podle toho, kde zrovna Jarda se nachází a kde máme prostě spřátelený importy, jako třeba ve španělský Malaze, jestli si dobře pamatuju, nebo u kluků v Bělehradě, tak jsme samozřejmě řešili i nějaké drobnosti. Padlej šroubek quickshifteru v Portugalsku, to už jsme řešili několikrát, to jsme si spíš z Jardy dělali srandu taky, že to jak vyřešil a musel jít chvilku asi na kolikátku, na šestku. Na šestku dokonce, ale to se zvládlo. No, jako větší věc už se samozřejmě potom jeví tlumení. My jsme si sami říkali, že po těch 60 000 kilometrech ty tlumiče samozřejmě dostali už leckdy na zadek. A nejenom ode mě. Určitě jste, strašně. Přesně tak, určitě jste viděli, co s ním dělal Pepa na polygonu. Přeci jen to není standardně na to stavěný. Přední tlumiče fungují pořád, tam problém není, ty jsou furt stejný. Dokonce můžu prozradit, že se tam ani neměnil volej. Tak to jsem v rámci testu. Takže výborně. Nedoporučujem. No a samozřejmě jsme čekali případně co zadní tlumič. Takže zadní tlumič se odporoučil v podstatě při 63 000 někde v Sýrii, jestli si to dobře pamatuju. Na konci Turecka, no, skoro u gruzínské hranice. Co nejdál to může být, ale tak jak znáte Jardu, on si s tím celkem poradil, až 4000 kilometrů dojel teda na vyteklým zadním tlumiči domů. No, proč ne? No, takže Jarda si na tomhletom tlumiči dal ještě nějakých pěkných pár tisíc kilometrů, protože když mohl jet na opici do Afriky, tak proč by nemohl jet na netlumící tlumiči. Ale když teda jel do Afriky, tak jsme mu tam dali nový tlumič. Myslím si, že po 63 ještě víc, vlastně víc, skoro po 70 000 kilometrech už si to možná i zasloužilo. No a když jsme řešili vlastně tu servisní přípravu pro Afriku, tak jsme koukli na zadní kolo, kde byly povolený dráty trošku. A ač Jarda říkal, že to není žádný problém, tak jsme říkali, hele, sice test je jako odsaď pocať a úmyslně vlastně tyhle ty věci my ani někdy nekontrolujeme, ale tam jsme preventivně vyměnili zadní kolo, aby přeci jen na tu více jak 10 000 cestu do Afriky případně k nějakému defektu na tom kole nedošlo. To si myslím, že jsou v podstatě, jestli si dobře pamatuju, veškeré závady, které se proběhly za celý ten 18 měsíců jízdy, je to tak? Ano. Naprosto bezproblémový motocykl, protože tohle nejsou problémy, ty dvě věci, o kterých mluvíme. To jsem na jiných motocyklech měl kolikrát i mnohem dřív. V podstatě se dá říct, že to jsou taky svým způsobem spotřební věci v tenhle moment. No, kromě samozřejmě běžného servisu, který je, jak jsme naznačili, tady v tomhle případě plus minus, řekněme, nějakých 12 000 kilometrů vychází, tak se samozřejmě měnily pneumatiky. My jsme, když si dobře pamatuju, jich měli 500, z toho ale vlastně kvůli tomu, že jsme tam měli nějaký terénní testy a zkoušeli jsme i různý typy gum, takže teoreticky si myslím, že bychom se vešli do 400. Pak se tam měnili, Jardo, nějaký řetězový sady, řetězy, to asi vám řekne. No samozřejmě to, co je potřeba, to, co se obíhá, to znamená řetězy, rozety, kolečko, takže v tuhle chvíli, myslím, to vychází na 4 řetězy, protože měním tak po nějakých 17 až 25 tisících. Občas ta rozeta, ta nemusí být na každý řetěz, ale když je, tak proč ne. A samozřejmě brzdové destičky. Brzdové destičky vepředu jsou před 10 000 byly ještě pořád originál, takže ty se mění za nějakých 65 000, nebo aspoň já na předku vydrželi 65 000. Zadek měním zhruba každých 20-25 000. Tak aspoň, že ten zadek měníš, no.
No, já se zeptám, jaký jsou plány, co můžeme ještě čekat teď, samozřejmě s Jardou a tady touhletou mulou, která lítá jak vzteklá. No, můžete čekat cokoliv, ale já myslím, že do této chvíle jsem se 800 MTčku věnoval velice intenzivně. Pokud počasí dovolí, aby to bylo takový trošku aspoň rozumný, nesmí to být pod 15 pod nulou a nesmí být 20 čísel sněhu, to pak nevyjedu. Ale pokud bude jako dneska, nebo i hůř, tak mám v plánu zarovnat ty letošní kilometry na nějakých zajímavých čísílkách. Dobře, řeknu to, když tam bude 5 osmiček na Silvestra, budu velice šťastný. No a potom se uvidí, já myslím, že se se všema z vás uvidím na výstavě Motocykl v Praze v březnu 3. až 5. No a sami uvidíte, kam to dospělo, co jsem najel, jaký jsou další zkušenosti. No, co dodat nakonec teďkon? Já si myslím, že Jarda to řekl zase poměrně dost, kde byl, co s tím všechno se stalo, nestalo. Jak mi teďkon řekl, včera ujel prej jenom 180 km, tak já si jdu sednout tady na tu druhou 800 a jdu ujet teďko ty 2 km, protože normální lidi si myslím, že v tomhle tomu už nejezdí, ale jak říká Jarda, taky není blbá motorka, ale blbě oblečený motorkář, že jo? Asi tak? Je to tak? Ne. No tak každopádně děkujeme za pozornost. Já si myslím, že se, jak říkal Jarda, uvidíme na výstavě. A kilo je minimum, že jo? Kilo prostě musí být a uvidíme, co bude dál. No, kilo dáme, ale neslibuju kdy. Každopádně asi někdy na jaře nebo lehce začátkem léta. Takže si mějte krásně, přeju hezký Vánoce, ať se daří a ať to jezdí. Čus. Jenom taková drobnost, 2 stupně, jo, toho 1. prosince. Možná ty kilometry ještě přehodnotím.